Na náměstí Přemysla Otakara II. Už stojí vánoční strom. Do Vysokého Mýta letos doputoval od soukromého dárce z obce Hrušová. Jeho instalaci pomocí jeřábu, která proběhla během dopoledních hodin ve středu 18. listopadu, přihlíželo několik lidí. Příštích dnech bude strom ozdoben a během začátku adventu rozsvícen. To se kvůli vládním nařízením letos bude muset obejít bez tradičních doprovodných akcí.